Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes výjimečně v pátek, a to proto, že kolega Vladimír Kapal je stále ještě nachlazen, není úplně ve své kůži, takže pořad Soni Zikmundové a Martina Dukáta s Monikou Pilony se přesouvá na 19. hodinu a tím pádem nám vznikl prostor pro naše stálé a téměř každodenní putování po různých serverech. Dnes je tedy pátek, jak už jsem říkala, 6. listopadu 2020. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na Sputniku. Podíváme se nejprve na událost, která se stala velmi nedávno a jejíž důsledky mohou být velmi nepříjemné nejen pro Rakousko, kde k tomu došlo, ale i pro okolní země. Zdrojem terorismu je působení Západu na Středním východě, míní expert. Kruté časy pro Prahu a Bratislavu, je to s otazníkem. Mluvčí slovenské policie ve středu potvrdila informaci, že podezřelé osoby se pokusily nakoupit zbraně na území republiky. Tato byla předána rakouským kolegům, ale již v létě. Původ munice zmínil jako první rakouský deník Hoyerte.at. Domněnku médií a výstrahu pro Českou republiku a Slovensko okomentoval Sputniku bezpečnostní expert František Škvrnda starší. Článek vyšel dnes. Pondělní teroristický útok ve Vídni spáchaný mladým mužem si vyžádal životy 4 osob, 22 lidí bylo zraněno. Vyšetřování incidentu probíhá ve spolupráci se zahraničními bezpečnostními orgány. Dva dny po útoku se na rakouském portálu Die Hoyerte objevila zpráva o slovenském původu zbraní. Na informaci brzy reagovala mluvčí prezídia policejního sboru Slovenské republiky Denisa Bárdiová. Řekla, že útvar již dříve úzce spolupracoval s příslušnými složkami v Rakousku, čímž údaje uvedla na správnou míru. Slovenská policie v létě zachytila informaci, že se podezřelé osoby z Rakouska snažily nakoupit munici na našem území. Nákup se jim však zrealizoval. Nepodařilo, potvrdila mluvčí. Na podezřelý pokus nákupu zbraně rakouskou kontrarozvědku upozornili slovenské tajné služby. Ovšem podle rakouského ministra vnitra Karla Nehamra nedošlo k včasnému předání údajů mezi rakouskými úřady. To je tedy opravdu velmi podivné. Ke stejnému prohlášení slovenské policie referoval pro Sputnik i politolog a bezpečnostní analytik František Škvrnda starší. Podle jeho názoru nebyla domněnka portálu horte.at doložena konkrétními důkazy. V případě teroristického útočníka z Vídně jde jen o dohady rakouského novináře, že útočník střelivo nakoupil na Slovensku. Nikdo však dosud nepředložil nejen důkazy, ale ani jakékoliv indicie, jak a kde se to mělo stát. Připomínáme, že Německo a Slovensko byly v roce 2015 označovány za možný zdroj střelných zbraní pro útočníky v Paříži. V médiích zaznělo, že organizátoři 13 útoků mohli deaktivované zbraně nakupovat ve městě Partizánské na západě Slovenska. K tomu bezpečnostní analytik poznamenal, že využívání území Slovenska jako místa pohybu či dokonce výcviku teroristů je výmyslem z dílny protislovenských sil. Bezesporu může docházet k pohybu podezřelých osob na území Slovenska, ale nepůsobí zde vůbec žádná síla, která by měla napojení na teroristické kruhy jakéhokoliv charakteru v zahraničí, zdůraznil. Podtitulek:
co ukládá zákon. Podle Škvrndy nabití zbraní na Slovensku brání přísné právní normy. Zákon číslo 190/2003 sbírky o střelných zbraních a střelivu stanovuje kategorie střelných zbraní a střeliva, respektive podmínky nabývání, vlastnictví, držení, nošení a používání a také jejich případný dovoz a převoz. K vlastnění zbraní na Slovensku by fyzická osoba měla mít především zbrojní průkaz, opravňující držení nebo nošení zbraně, včetně střeliva. Bere se v potaz účel používání a dále licence a nákupní povolení, která jsou nutná pro jisté typy zbraní. Nelegální nákup zbraní i střeliva je na Slovensku velmi obtížný. V posledních letech se udělala další opatření, aby se to stížilo. Kromě toho je velký rozdíl v možnostech nelegálního získání zbraní i střeliva domácím podsvětím, což nikdy nelze na 100% vyloučit, a osobami ze zahraničí, konstatoval expert. Zásadně přepracovaný návrh novely zákona z roku 2003 byl zveřejněn 15. října letošního roku. Dle portálu Legistelum se touto novelou má do právního řádu Slovenské republiky převzít směrnice Evropského parlamentu a Rady EU 2017/853 ze dne 17. května 2017, kterou se mění směrnice Rady 91/477/EHS o kontrole nabývání a držení zbraní. Jedná se o zásadní zpřísnění slovenského zákona, které rozšiřuje seznam zakázaných zbraní, zakazuje držení určitého množství zásobníků s náboji a zavádí mimo jiné elektronickou evidenci licencí. Samozřejmě, ať se lidé nemohou bránit, to je to nejlepší řešení současného stavu. Pokračujeme. 2. listopadu se ve Vídni střílelo na 6 místech. Rakouská policie zadržela 14 podezřelých. Někteří z nich mají rakouské občanství. Policie během zásahu zastřelila 20-letého mladého muže původem ze Severní Makedonie s rakouským občanstvím, který byl spojen s teroristickou skupinou Islámský stát. Rakousko, stejně jako Německo a Francie, zesílilo kontroly na svých hranicích. A pokud vím, tak my také. Nevím, jestli to stále ještě platí, ale v prvních hodinách nebo dnech po tom útoku to tak bylo. Podtitulek: Přestanou být Praha a Bratislava ostrovy bezpečí? V této souvislosti se Sputnik ptal bezpečnostního analytika Františka Škvrndy, zda události v sousedním státě, kdysi čtvrtém nejbezpečnějším na světě, jsou zjevným znamením, že by Praha či Bratislava měly posílit své státní hranice. Kromě teroristů podobné útoky mohou organizovat i lidé s psychickými poruchami, míní dále expert. Bohužel, vzhledem k charakteru současného terorismu nelze absolutně vyloučit jeho překvapivou akci nikde na světě. Hypoteticky lze říci, že teroristé jsou v tomto směru ve výhodě před státními bezpečnostními složkami, neboť ty nemohou odhalit úplně všechny přípravy na teroristické akce, které se také v uvozovkách inovují. Situaci může zhoršovat i nekončící příliv migrantů, jakož i působení mezinárodního organizovaného zločinu. A nedají se bohužel vyloučit ani různé činy v uvozovkách pološílených osob, k tomu já dodávám například z řad tajných služeb, které anebo z řád nadnárodního řízení, nebo i toho řízení ještě nad ním, tam je těch šílenců nepřeberně. Takže jak říká tady pan bezpečnostní expert, tak s tím souhlasím, že nelze vyloučit ani různé činy pološílených osob,
které mají kriminálně deviantní charakter. Tyto osoby se mediálně politicky zpravidla prezentují jako teroristé, řekl k tomu analytik. Bohužel ty, které jsem měla na mysli já, prozatím takto označovány nejsou, ačkoliv by jim to velmi slušelo. Mám na mysli všechny ty nelidi, kteří nás plánovitě a celá léta postupně uvrhávají do toho marazmu, ve kterém teď žijeme. Politolog také dodal, že při bezpečnostních opatřeních existuje jakási hranice, která se však nedá přesně stanovit, dokdy jsou tato opatření ještě efektivní a kdy začínají být už přesycené a přinášejí více komplikací než užitku. Opatření podle Škvrndy je třeba neustále prověřovat a doplňovat o nové poznatky a postupy, přičemž existuje i jakási specifická intuice odborníků, zvlášť těch, kteří se na tom třeba nějak podílí. To je zase moje poznámka, pravda, víc než ironická. Pojďme zpátky k tomu, co říká expert. Existuje i jakási specifická intuice odborníků, kteří dlouhodobě působí v této oblasti. Proto, jak míní analytik, není dobré měnit z politického hlediska vedení bezpečnostních složek, čeho se na Slovensku dosud nezbavili a co znovu udělala Matovičova vláda, řekl expert. Připomínáme, že podle slovenského premiéra potřebuje stát novou koncepci bezpečnostního systému, která by nahradila koncepční rámec z roku 2002. Důvodem pro vznik nové koncepce jsou zkušenosti s řešením krizové situace vyvolané pandemií COVID-19 a programové prohlášení vlády. Neposlední roli v celosvětovém rozšíření teroristických aktivit podle bezpečnostního analytika hraje i zahraniční politika jednotlivých států. Kromě toho je podle mého osobního názoru silným zdrojem terorismu působení Západu na Středním východě. Pokud budou pokračovat nesmyslné kruté války vedené USA a jejich spojenci v tomto regionu, stále budou podněcovat některé lidi, například z pomsty za zabité příbuzné a podobně, aby sami prováděli teroristické akce nebo je nějakým způsobem podporovali. Podobně velmi nebezpečné je i politické a ekonomické vměšování Západu do tohoto regionu, řekl na závěr politolog František Škvrnda starší. Tak vážení přátelé, a možná už se nám pomalu začíná vybarvovat, proč k tomu útoku v Rakousku ve Vídni došlo. Přečteme si teď článek z dnešních prvních zpráv. Kurz vyzval evropské země, aby upustili od falešně chápané tolerance. Rakouský kancléř Sebastian Kurz očekává konec falešně chápané tolerance ve všech evropských zemích a jejich povědomí o nebezpečí politického islamismu. V rozhovoru pro německé noviny Die Welt vyzval Evropskou unii k rozhodnému a jednotnému boji nejen proti náboženskému terorismu, ale také proti jeho ideologické základně. Při islámském teroristickém útoku v centru Vídně v pondělí večer byli zabiti 4 lidé a dalších 14, ale v tom předchozím článku byla řeč o větším počtu. Tam uváděli 22 lidí, což by ukazovalo zase, že by za tím útokem mohli stát globalisté, 22 zraněných. Tady zase uvádějí 14. Tak to je jenom pro pořádek. Podle německých novin Die Welt bezpečnostní síly stále aktivně hledají ty, kteří stáli za zastřeleným zločincem. Podle rakouského kancléře Sebastiana Kurze bohužel po teroristických útocích ve Francii a mnoha dalších zemích bylo možné očekávat, že se něco podobného dostane i do jeho země.
Ale pro všechny jeho obyvatele to stále bylo skutečným šokem. Když položil věnec na místo činu na památku obětí, přemýšlel o tom, jak skutečné a jak blízké je nebezpečí islamistického terorismu, řekl Kurz Die Weltu. Uvedl, že mnozí v Rakousku věří, že jejich země je jako požehnaný ostrov. Vědí o terorismu a násilí výhradně ze zpráv ze vzdálených zemí, ale ne ze své vlastní. Nyní se situace změnila. Mnoho Rakušanů má známé, kteří byli v pondělí večer v bezprostřední blízkosti místa útoku. Zanechává to stopy a rány na celé populaci, zdůraznil Kurz. Jak publikace připomíná, Rakousko v roce 2015 přijalo přísný zákon o omezující politický islám, na jehož prosazování se podílel i sám kancléř země. Podle Kurze se Rakousko se svým islámským zákonem stalo jedním z průkopníků v Evropě a nyní je důležité v tomto boji rozhodně pokračovat. A to nejen s islamistickým terorismem, ale také s ideologickou základnou, která za ním stojí, tedy s politickým islámem a radikálním islamismem, uvedl Sebastian Kurz. Jsem rád, že jsme již učinili krok tímto směrem zákonem o islámu z roku 2015, pokračoval. Nyní byl tento zákon částečně přijat jinými státy a některé diskutují o možnosti jeho použití jako základu pro jejich vlastní regulaci, například Francii. Asi Francie. Takže tento teroristický útok ve středu našeho hlavního města ukazuje, že musíme zůstat ostražití a odhodlaní, zdůraznil rakouský kancléř. V rozhovoru pro Die Welt hovořil také o tom, že nyní se pracuje na okruhu prostředí zločince. Kurz požádal o pochopení a vysvětlil, že v noci po činu provedly speciální síly donucovacích orgánů četné prohlídky. Zadrženo bylo 14 podezřelých a nyní probíhá vyšetřování, aby se zjistilo, zda jsou mezi nimi zákazníci nebo spolupracovníci teroristy, aby mohli být odpovídajícím způsobem potrestáni. Podle Sebastiana Kurze se Evropská unie musí mnohem aktivněji zaměřit na problém politického islamismu. Očekávám konec falešně chápané tolerance a nakonec ve všech evropských zemích realizaci toho, jak nebezpečná je ideologie politického islamismu pro naši svobodu a pro evropský způsob života, zdůraznil rakouský kancléř. Evropská unie musí bojovat se vší odhodlaností a solidaritou proti islámskému terorismu i proti politické základně, která stojí za ním. To jest proti politickému islamismu, naléhá Kurz. V rozhovoru pro Die Welt také poznamenal, že udržuje dialog s Emmanuelem Macronem a mnoha hlavami vlád jiných zemí, aby mohl aktivně koordinovat akce v rámci Evropské unie. Kurz hodlá z tohoto tématu učinit jedno z hlavních na nadcházejícím summitu EU. V rozhovoru s německými novináři vyjádřil srdečnou vděčnost evropským a mezinárodním partnerům za jejich upřímnou účast. Podpora a solidarita ze strany kancléřky Německa. Přátelé, to je skutečně dojemné, že paní kancléřka vyjádřila Rakousku takovou podporu, když to byla ona, kdo otevřel dveře všem těmto našim hostům, takzvaným evropským. Prezidenta Francie a Markuse Södera z Bavorska, přímo sousedícího s Rakouskem. Zde dalo lidem hodně síly, ujistil Kurz reportéry Die Welt, čili ta podpora a solidarita, myslím si, že speciálně od paní Merklové opravdu, jak říká pan Kurz, musela dodat lidem v Rakousku hodně síly. Myslím si, že takové té
rázné síly doplněné vztekem, že jim to muselo dodat. A to hodně. Během těchto obtížných hodin jsme zjistili, že existuje velká připravenost k podpoře. To se na jedné straně týká spolupráce mezi ozbrojenými silami a zpravodajskými službami ze zahraničí, ale týká se to především emocionální podpory našich partnerů, která nyní Rakousku hodně pomáhá, zdůraznil rakouský kancléř v rozhovoru pro německé noviny. Tak si, vážení přátelé, říkám, jestli to náhodou není další krok k rozpadu Evropské unie a k tvorbě Rakousko-Uherska II. Myslím si, že Sebastian Kurz se pro tuto roli náramně hodí. A ještě jedna zpráva ze včerejška. Včera totiž Sebastian Kurz volal Vladimíru Vladimiroviči Putinovi. Rozhovor tedy proběhl z iniciativy Sebastiana Kurze. Poděkoval ruskému prezidentovi za podporu a za kondolence. Tak to je sice hezké, ale kvůli tomu určitě nevolal. A dále je zde uvedeno ve zdroji, což je n.kremlin.ru, takže anglická verze té zprávy z ruského webu Kremlu. Takže hovořili o naléhavých záležitostech dvoustranné jejich vzájemné agendy, včetně úsilí čelit rozšiřování koronavirové infekce a také o vakcínách hovořili. A kancléř zmínil též důležitost nebo význam dalšího rozvoje spolupráce v oblasti energií mezi Ruskem a Evropou. A to je hezké, že hovořili i o těch vakcínách, to by pro nás mohlo být nadějné, protože mimo jiné ruskou vakcínu si objednal i Izrael. A vzhledem k tomu, že jsme spojeni s Izraelem, my, Česká republika, opravdu velice úzce, tak domnívám se, že by i nám v tomto ohledu mohla naděje svítat. Ale jinak si myslím, že to všechno pěkně začíná zapadat do sebe a že to vypadá na další krok ve formování Rakouska-Uherska II. A teď se podíváme na jednu příznivou zprávu, která je ze včerejšího iDNESu. Kosovský prezident byl zatčen, rezignoval kvůli obvinění z válečných zločinů. Prezident Kosova Hašim Tači rezignoval na funkci, aby mohl čelit obviněním z válečných zločinů a zločinů proti lidskosti u tribunálu v Hágu. Podle agentury AP se tak rozhodl, aby ochránil integritu prezidentského úřadu v Kosovu. Poté byl zatčen a předán tribunálu. Dneškem rezignuji, oznámil prezident na tiskové konferenci. Politik byl následně zatčen a přepraven do vazební věznice tribunálu v Hágu, potvrdil tribunál. Detaily obvinění zatím nejsou známy. Tačiho jenž patřil během války se Srbskem v 90. letech mezi vůdce povstalecké kosovské osvobozenecké armády. V červnu prokuratura označila za zodpovědnost za vraždy stovky civilistů. Tači spáchání zločinů odmítá. Před několika okamžiky jsem byl oficiálně informován, že soudce zvláštního soudu moji obžalobu potvrdil, sdělil novinářům v Prištině Tači, kde Misi se podle svých slov rozhodl, aby ochránil integritu prezidentského úřadu i Kosova a aby ochránil historickou pravdu o tom, kdo byl viník a kdo oběť. A také z toho důvodu, že co by stávající hlava státu před soudem stanout nemůže,
obvinění označil za nejmenší cenu, kterou je třeba zaplatit za svobodu našich lidí. 52letý Tači patřil k vůdcům povstalecké kosovské osvobozenecké armády UCK, která v 90. letech bojovala proti režimu v Bělehradu s cílem odtrhnout Kosovo od Srbska. Po válce působil jako ministr zahraničí, vicepremiér, premiér a od roku 2016 coby prezident Kosova. Je jedním z několika kosovských politiků obviněných ze zločinů, mezi něž patří například vraždy, mizení lidí nebo mučení. Agentura AP podotýká, že detaily obžaloby proti Tačimu zatím nejsou známy, nicméně prokuratura už v červnu informovala o existenci obžalovacího spisu, podle něhož jsou Tači a ostatní zodpovědní za vraždy stovky civilistů. Prokuratura tehdy uvedla, že zveřejnila informace o existenci obžaloby, protože se Tači a další podle ní opakovaně pokoušeli klást překážky práci tribunálu a panovali obavy, že se snaží změnit kosovské právo, které existenci tribunálu ustanovilo. Kosovský prezident odstoupil den poté, co byl zatčen a přepraven ke zvláštnímu soudu v Nizozemsku, bývalý předseda kosovského parlamentu Jakub Krasniqi. Jenž během bojů se Srbskem v letech 1998 až 1999 působil jako vysoce postavený velitel kosovských povstalců. Dalším obviněným je podle agentur bývalý předseda parlamentu a šéf opoziční strany Kadri Veseli. Ten se nechal slyšet, že obvinění v jeho případě bylo rovněž potvrzeno a tudíž rezignuje na všechny v uvozovkách veřejné politické aktivity a odjede do Hágu. Také on odmítá, že by zločiny spáchal. O svém obvinění informoval rovněž bývalý velitel UCK a současný politik Recep Selimi s tím, že odcestuje do Hágu. Než bude zvolen nový prezident, Tačiho bude v úřadu hlavy státu zastupovat předsedkyně kosovského parlamentu Vjosa Osmaniová, uvedla agentura Reuters. Tak přátelé, většinou, když chtějí ti nahoře někoho zlikvidovat, nějaký stát nebo nějakou strukturu, tak postaví do čela té organizace ženu. Všimli jste si toho také, tak uvidíme, co bude následovat. Tribunál pro Kosovo byl po mnoha odkladech a silném tlaku mezinárodního společenství na kosovské představitele schválen v roce 2015 na základě zprávy Rady Evropy z roku 2011 obsahující obvinění, že bojovníci UCK obchodovali s lidskými orgány, které odebírali vězňům a že zabíjeli Srby i Albánce. Tribunál má soudit bývalé velitele povstalecké UCK, která vedla ozbrojený boj za odtržení tehdejší jihosrbské autonomní oblasti Kosovo. Tribunál je součástí kosovského soudnictví, ale z bezpečnostních důvodů sídlí v nizozemském Hágu a jeho členové jsou zahraniční soudci. Válka za nezávislost Kosova na Srbsku si vyžádala přes 10 000 životů, většinou kosovských Albánců. Osud více než 1600 nezvěstných zůstává neznámý. Boje skončily po 78 dnech náletů NATO, které bombardovalo srbské síly. Kosovo, ovládané Albánci, vyhlásilo nezávislost v roce 2008. Uznalo jej mnoho západních států, nikoli však Srbsko a jeho spojenci Rusko a Čína. A také Slovensko, pokud se nemýlím, neuznalo Kosovo. A u nás zase před časem vyvstala otázka o jeho oduznání, alespoň pan prezident Zeman o tom mluvil, nesnad, že by to navrhoval, ale nevyjádřil se úplně odmítavě, potom to celé utichlo. No a teď už se podíváme, jak jinak, na
prezidentské volby ve Spojených státech amerických. Vezmeme to po pořádku. Na hlavních zprávách dnes vyšel tento článek. Trump. Pokud se počítají jen legální hlasy, lehce jsem vyhrál. Biden i média, která přerušili jeho projev, se mu smějí do tváře. Naši demokracii nám nikdo nevezme. Americký prezident Donald Trump, který se ucházel o znovuzvolení v úterních volbách, na tiskové konferenci v Bílém domě v noci na pátek prohlásil, že pokud se vezmou do úvahy jen legálně odevzdané hlasy, tak v prezidentských volbách snadno zvítězil. Opětovně obvinil demokratickou stranu, že se snaží o volební podvod ve prospěch svého kandidáta Joea Bidena. Z manipulací také obvinil média, korporace, velké technologické společnosti a také průzkumné agentury, čili agentury, které vypracovávají ty úžasné průzkumy, které mají hlavně jeden cíl, a sice formovat informační pole ve prospěch kandidáta dle zadání toho, kdo ten průzkum platí. Nekonala se žádná modrá vlna, kterou předpovídali průzkumy. Naopak přišla velká červená vlna, prohlásil Trump. Červená je barvou republikánů, modrá barvou demokratů. Trump poukázal na výrazné rozdíly ve volebních výsledcích oproti průzkumům například ve státech Florida, Indiana či Ohio, ve kterých zvítězil navzdory tomu, že průzkumy předpovídaly jasné vítězství Bidena. Průzkumy byly falešné a s cílem odradit republikánské voliče, poznamenal. V těchto chvílích probíhá sčítání hlasů v několika rozhodujících státech. Trump si postěžoval, že ve vícero státech měl výrazný náskok, dokud se počítali jen hlasy odevzdané ve volebních místnostech. Předpovídal jsem to. Hlasování poštou zničilo náš systém, zdůraznil Trump. Vysvětlil, že v několika státech se zastavilo hlasování. Počkali si, kolik hlasů potřebují, a potom je jakože našli. Je zajímavé, jak jsou všechny tyto hlasovací lístky jednostranné, řekl. Pokračoval, že například ve Filadelfii nechali republikánské pozorovatele sledovat sčítání hlasů z takové dálky, že museli používat dalekohledy. Tedy, vážení přátelé, to už je opravdu fraška. V Detroitu nám neumožnili sledovat ani jedno sčítání. Okna na místnostech zakryli kartonem, aby do nich nebylo vidět, tvrdil. Myslím, že tyto volby snadno vyhrajeme, prohlásil úřadující prezident. Připustil však, že jeho tým bude muset za tímto účelem podat mnoho žalob. Trump předtím naposledy veřejně vystoupil ve středu ráno, přičemž se prohlásil za vítěze voleb ještě předtím, než byly spočteny hlasy ve vícero států. Už tehdy vyslovil podezření, že při sčítání hlasů se chystá podvod ve prospěch jeho demokratického rivala. Podle volebních odhadů televize CNN Trump zatím získal jenom 213 volitelských hlasů, přičemž jeho demokratický vyzývatel jich má 253. Pro vítězství ve volbách je potřebných 270 volitelských hlasů. Podtitulek: Neuvěřitelná drzost. Vícero médií přerušilo vysílání z Trumpovy tiskové konference. Co je zarážející, několik médií ve Spojených státech, včetně televizních stanic MSNBC, NBC News, ABC, CBS či zpravodajského portálu USA Today, záměrně přerušilo přenos z tiskové konference úřadujícího amerického prezidenta Donalda Trumpa, vysílání
vysílané v noci na pátek. Podle nich šířil několik neopodstatněných konspiračních teorií a obvinění v souvislosti s údajnou snahou demokratické strany o spáchání volebního podvodu ve prospěch jejího kandidáta Joea Bidena. Informovala o tom televize Sky News. Prezident Trump bez jakýchkoliv důkazů tvrdil, že volby byly zkorumpované. Přerušili jsme tak naše vysílání a záznam z tiskové konference vymazali ze všech našich platform. Tedy vážení přátelé, oni už se vůbec ani ničím netají. Oni jednají naprosto otevřeně. Oni otevřeně řeknou, že prezident lže, otevřeně vyhlašují, co hodlají udělat s lidmi, například pan Bill Gates, pouštějí takzvaně v uvozovkách uniklé materiály o tom, jak má pokračovat koronavirová krize a tak dále. Už opravdu se nesnaží ani o předstírání v tomto případě nějaké základní slušnosti a dodržování nějakého základního protokolu. A pokud jde o lidi, tak o předstírání toho, že to s nimi myslí dobře a že všechno bude v pořádku. Oni nám už otevřeně říkají, k čemu se chystají a kam patříme a co s námi hodlají udělat. No, aby se nespletli všichni tito mediální magnáti a ti, kteří za nimi stojí, bažináči a další. Ještě přečtu, co dalšího řekli o tom. Naší prací je šířit pravdivé informace a ne nepodložené konspirace. Píše se ve stanovisku šéfredaktorky deníku USA Today Nicole Carrollové zveřejněném na twitterovém účtu deníku. Ačkoliv před očima celého světa zjevně dochází k podvodu s volebními lístky. Článek ještě pokračuje, ale já myslím, že toto nám stačí. K podvodům se vyjádřil i Rudy Giuliani, který tedy řekl, je to plánovaný podvod, článek najdete na prvních zprávách. Nesprávně vyplněné hlasovací lístky, náhlý výskyt více než 100 000 hlasovacích lístků a žádná možnost kontroly. Hlasy v několika státech byly předstírané. Poštovní hlasování bylo vždy náchylné k podvodům, to jsou slova New York Times, když se nejednalo o zvolení prezidenta Trumpa, řekl Rudy Giuliani během tiskové konference k PBS News Hour. Zákon nám umožňuje sledovat sčítání hlasovacích lístků. Pozorovat znamená dívat se na to jako každý rozumný člověk, jak vykládá křivá demokratická mašinérie ve Filadelfii, že pozorovatelé mohou pozorovat ve vzdálenosti 20 nebo 30 stop. Proto nikdo nevidí, že to bylo řádně orazítkováno, správně adresováno a správně podepsáno i zvenku na obálce. Všechny věci, které často vedou k vyřazení hlasovacích lístků, nebo je velmi snadné propašovat 50 000 zcela padělaných hlasovacích lístků. Tak toto pokračovalo 20 hodin, i když jste si všichni mysleli, že ve Filadelfii probíhá nějaké legitimní sčítání, bylo to naprosto nezákonné, popsal Rudy Giuliani volební podvody, které byly organizovány v několika státech zde v důležité Filadelfii. Rudy Giuliani je republikán a nyní pracuje jako právní poradce prezidenta Donalda Trumpa. Giuliani již podal oznámení na případ nezákonného počítání soudu. Šli jsme tedy k soudu a postavili se před demokratického soudce. Nemusím vám říkat, jaký je výsledek ve Filadelfii. Ani jeden republikán se nemohl podívat na jeden z těchto poštovních lístků. Mohli by být z Marsu, nebo by mohly být z Demokratického národního výboru. Joe Biden mohl hlasovat 50krát,
pokud víme, nebo 5000krát, upřesňuje Giuliani. Filadelfie, bohužel to musím říci o svém vlastním městě, má pověst podvádění voličů, mají pověst hlasujících lidí, kteří již zemřeli. Tedy to je zase překlad. Zkrátka dobře, říká se tam, že hlasovali lidé, kteří jsou již dávno mrtví. Američané si z toho dělali legraci, že pro Bidena hlasovali všechny hřbitovy. Dále ještě Rudy říká, podobná situace je v Arizoně, Nevadě a Michiganu. Je to zcela nová situace, která se u nás nikdy předtím nestala. Neregistrované poštovní hlasovací lístky, je přesvědčen Giuliani. Tyto poštovní hlasovací lístky je možné padělat a protože, jak Giuliani vysvětlil, republikáni nebyli schopni kontrolovat počet, podvod byl od začátku snadno proveditelný. Je to plánovaná akce pokřivené demokratické mašinérie, dodal Giuliani. Výsledkem bude přepočet hlasů. Pokud budou falešné hlasovací lístky potvrzeny, potvrdí se Trumpovy předpovědi. Teď se podívám na Seznam zprávy a na novinky, tak tady píšou, že Biden zvyšuje náskok v Pensylvánii a míří k vítězství. To už zde visí dlouho, tento titulek. Dále Trumpa televize jednoduše vypínají, jeho tweety provází varování. Pak zde vidím titulek Úřady vyšetřují údajné falešné volební místo v Kalifornii. V USA klesla nezaměstnanost, v říjnu vzniklo 638 tisíc nových míst. Na Facebooku se také objevila zpráva od jedné přispěvatelky, která má informaci od svých kamarádů z USA, že ulice jsou plné lidí, kteří volají nebo skandují Trump, Trump, Trump. A to jsou zprávy z Nebrasky, Indiany, Louisville a že je to potvrzeno dokonce od příbuzného té paní. Bohužel jsou tam i horší zprávy z Wisconsinu. Ve Wisconsinu začal neznámý muž střílet na policii. Dva policisté jsou zraněni. Zpráva je ze Sputniku. A my se teď podíváme na analýzu analytika, který si říká Oracle. V prezidentských volbách USA prohrály agentury průzkumu veřejného mínění a analytici. Už teď je jasné, že tyto volby mají dva poražené. Nejen agentury průzkumu veřejného mínění a analytiky, kteří říkali, že na základě průzkumů Trump nemůže vyhrát, ale i angloamerický močál s centrálou v Londýně, kterého americké představitele čeká, pokud ne rovnou vězení, tak obvinění z vážných zločinů. Než začneme rozebírat proč, tak je třeba rozebrat jednu otázku. O čem byly tyto volby z pohledu Davu? Pro nemyslící Dav jsou dva silné motivující faktory. Strach a zlost. Sice v takzvané progresivní liberálně levicové společnosti je nenávist vůči Trumpovi dost silná, ale strach z těchto často agresivních jedinců, jejichž mantry už začínají vést k dost vtipným situacím. A zde je odkaz na server zerohedge.com na článek skoro 50% BLM protestujících bylo zatčeno v Seattlu a byli bílí, nebo kteří byli zatčeni v Seattlu, byli bílí a dokonce i z jiných měst. Tak na to naráží pan Oracle, který říká, že strach z těch agresivních jedinců z řad BLM nebo Antify u většinové populace překonává většinu averzí z Trumpa. Jinými slovy, demokratům přeskočilo, jak to
zesumarizoval Ben Shapiro. A tady je zase odkaz na video z YouTube v angličtině, které má titulek Ben Shapiro má pravdu, demokraté zešíleli. Proč jsem volil Trumpa a republikány? Je to samozřejmě v angličtině. Kdo se na to chcete podívat, tak Ben Shapiro is right. To stačí, to by vám mělo vyjet na tom YouTube. A my se vrátíme zase zpátky k základnímu článku. Začněme tam, kde by většina antikampaní skončila. Lady Gaga mezi řádky urazila dost voličů Trumpa, když je vyobrazila jako vidláky ze Zapadákova. Zase je tady odkaz. Dále nazývají mladé členy menšin zrádci za to, že volí Trumpa, a nejen mladé členy. Přitom právě Trumpova ekonomická politika pomáhá i jim, a proto se není co divit, že i Trump dokáže svolat na svou podporu rekordně velký dav v Pensylvánii, což je bašta demokratů. Proč je to prohra pro agentury, politické analytiky a bažiny? Globální zákulisí neboli globální prediktor vědí, jak motivovat DAF, a proto zneužili chamtivost bažin. Jde o to, že jak jsem v minulosti napsal a odvolával se přitom na Catherine Austin Fitz, bažiny ukradly neskutečné množství finančních prostředků, které se přes jiné mechanismy dají vrátit, a nepokoje po vypuknutí smrti George Floyda slouží nejen k tomu, aby se rozmontovaly mechanismy návratu vyvoláním občanské války, lomeno rozpadu Unie, ale i proto, aby mohli nakoupit lacino lukrativní nemovitosti, které podpálili výtržníci z BLM, lomeno Antifa. Takže pro globálního prediktora stačilo jen to, aby celý konflikt zůstal pod kritickým bodem s tím, že Trump před volbami neměl žádný použitelný prostředek k tomu, aby celou věc zastavil, ale výsledek se dostavil navzdory cenzuře mainstreamových médií, totiž více než 100 dní se přes sociální média šířilo, že BLM a Antifa nedělají pokojné protesty, ale dělají výtržnosti a malým podnikatelům a pracující většině strpčují život. A v takovémto ovzduší málo kdo řekne, že jde volit Trumpa, což nejen zkresluje průzkumy veřejného mínění, ale i výsledky politických analytiků, nebo jednoduše a bez skrupulí klamali. Jenže toto neuniklo nejen globálnímu zákulisí, ale ani bažinám, a proto začali drze a okatě podvádět, takže se vynořily nejen podivné konspirační teorie, ale i legitimní podezření, důkazy a první úspěchy vedoucí k odkrytí volebního podvodu. Což je důvodem, proč volby rozhodne americký nejvyšší soud a místní soudy, a Biden a spol. Mohou skončit ve vězení za volební podvody. Těmi podivnými konspiračními teoriemi myslí pan Orákl asi ty informace, které se objevily o tom, že snad pravé volební lístky měly mít vodotisk. Tak to zřejmě nebude pravda, zatím nevíme, ale nezdá se to úplně důvěryhodné, ta informace. No a ty argumenty, které hovoří o tom, že nejspíš se jednalo o volební podvody, jsme slyšeli před chvílí od například Rudyho Giulianiho a také předtím v tom článku, který nám přinesl výtah projevu Donalda Trumpa. Pokračujeme v čtení analýzy. Co to znamená pro zbytek světa a pro nás? Poskoci močálu se dostávají do nepříjemné situace. Jejich veřejný symbol bude pokud ne rovnou zatčen, tak minimálně odstaven s tím, že jakýkoliv kredit, který do té doby měli u různých skupin, se vypaří, a vzhledem k tomu, co dotehdy robili, tedy dělali,
Vězení pro mnohé je ta příjemnější varianta. Problém je, že to nějakou dobu potrvá a to musíme vydržet i my. V praxi to znamená, že je zbytečné a nebezpečné jít tento nebo příští měsíc na jakýkoliv protest, neboť matelko nejen zavolá těžkooděnce se slzným plynem a vodními děly a možná i ostrými náboji, ale bažiny umístí i nějaké ostřelovače, kteří postřílejí jak protestující, tak i policisty. Scénář z Ukrajiny 2014, což povede ke krvavým nepokojům. To zas může zneužít Močál a Orbán ke svým cílům, nebo Močál přes NATO nás tady obsadí, v závorce britský kontingent. A Orbán zas při zabrání jižního Slovenska řekne, že chrání zdejší Maďary a veřejný pořádek. Tentokrát zaberou území bez arbitráže, mimochodem netestované území poměrně věrně kopíruje Maďarskem okupované území ze druhé světové války, čili tam netestovali zřejmě. V tomto scénáři každý větší hráč trhne něco na náš úkor. Tak vážení přátelé, doufejme, že se ve své analýze a předpovědi pan Orákl nemýlí, co se týká tedy vítězství Donalda Trumpa ve volbách, a doufejme na druhé straně, že se nenaplní ty černé scénáře pro Slovensko, které by mohly nastat v případě, že se země ponoří do nějakých nepokojů. Tak držme palce Slovensku i sobě, to též, co platí pro Slováky, platí i pro nás, ale je jasné, že v této chvíli na Slovensku je asi situace mnohem víc napjatá, a to zejména kvůli tomu dobrovolně povinnému testování. To testování má skutečně celou řadu, nebo doprovází je celá řada otazníků. V první řadě to, k čemu to vůbec bylo, když ty testy nejsou vypovídající. Navíc to, že má někdo negativní test teď v tuto chvíli, neznamená, že je negativní ještě za 5 minut, zvlášť když při tom testování se dostane do styku s tolika lidmi a ještě mrzne nebo stojí v nepříznivém počasí několik hodin, než se vůbec k tomu testování dostane. Takže vyvstává otázka, co je pravým a skutečným cílem toho testování. A tady v této souvislosti paní doktorka Adriana Krajníková, která se tehdy tak pěkně postarala o mladou mamičku Janku, jistě si vzpomenete na ten příběh z košické nemocnice, tak ona vyslovuje domněnku, že se nejedná ve skutečnosti o diagnózu, protože když chcete udělat diagnózu, tak přece potřebujete přesný test. A ten pojem testování se nevyskytuje nikde v zákonech Slovenské republiky, kromě zákona o dobrovolném darování orgánů a biologického materiálu. Takže tady se nabízí to řešení, co asi je cílem nebo oč může jít, tak jako jedna z možných odpovědí se nabízí, že vlastně vůbec nejde o nějakou diagnostiku, ale že jde o odběr biologického materiálu, se kterým je potom dále nakládáno. A teď se podržte, vážení přátelé. Určitě víte, že Slováci mají mít druhé kolo těch testů. No, to už vůbec nechápu, proč mají mít znovu druhé kolo, a ani si v tuto chvíli neuvědomuji, čím to ta vláda odůvodňuje, ale ze stránek paní Krajníkové mám informaci o tom, že zřejmě to testování se bude provádět dál, že budou lidé testovaní, jestli si to správně pamatuji, zhruba 2x do měsíce, každých 14 dnů. Ona hovořila o tom, že se jí tyto informace dostaly ke sluchu, nejsou oficiální, ale že se to už proslýchá.
No tak v tom případě, oč se tady asi jedná? O sběr, jak jsme říkali, biologického materiálu. Ano, to může být, ale v této souvislosti mě napadá jediné, že těmi tyčinkami je do lidí něco vpraveno a ve 14-denních intervalech se sleduje, jak na to reaguje organismus. Je to čistě jenom moje domněnka, moje úvaha. Netvrdím, že to tak je, nikoho z ničeho nechci našknout, ale člověk má právo a dokonce máme povinnost a musíme si klást otázky, proč a za jakým účelem se toto děje. Protože diagnostické účely nedávají vůbec, ale vůbec žádný smysl. Pokud by to tak bylo nějak podobně, jak jsem naznačila, no potom by to znamenalo, že se Slovensko stává opravdu jakýmsi střediskem nebo teritoriem s 5 miliony pokusných králíků. Omlouvám se našim slovenským bratrům, nemyslím to vůbec zle vůči nim, ale doopravdy v tuto chvíli žádné jiné logické vysvětlení toho testování, které má snad jenom asi 30% nebo kolika procentní relevanci či spolehlivost, tak žádné jiné vysvětlení nemůže uspět. A ti, kteří si myslí, že to dělá pan Matovič pro peníze, tak pan Matovič možná ano, ale ti, kteří ho vodí na šňůrce, tak ti rozhodně to kvůli penězům nedělají. Tam musí být 100% a je nějaký jiný cíl. Je tam toho ještě mnohem víc, o čem by se dalo hovořit. Možná, že toto testování, opět spekulace, by mohlo být vlastně testováním nějaké té vakcíny. Víme, že vakcíny do nosu nejsou žádnou novinkou, není to žádný mýtus, je to skutečnost. Dobytek takto vakcinován už dávno je a mnoho studií o použití nosních vakcín na lidech také existuje. Mohli bychom hovořit ještě dlouho, ale bohužel nás už tlačí čas, tak si to necháme na pondělí. Slovákům držíme moc a moc palce, palce držíme také sami sobě. Já vám, vážení přátelé, všem doporučuji na Facebooku, má paní doktorka Krajníková stránky, prostudujte si ty materiály, které tam dává a získejte argumenty pro to, jak se bránit, případně kdyby vás někdo nutil k něčemu, co nechcete, myslím si, že se dá velmi dobře odpíchnout od toho, jak to funguje na Slovensku i u nás. A mám ještě jednu velmi dobrou zprávu. Někteří lidé u nás už to využívají a začínají se bránit. Teď to testování, které mělo proběhnout v domovech pro seniory, tak zatím neproběhlo, protože se tam nemohou nějak dohodnout zdravotní pojišťovna s poskytovatelem těch testů. Něco takového je v tom, ale co je důležité, lidé se začínají bránit. Dostala jsem dnes jedno video, které nahrála paní, která se kontaktovala se svou maminkou po Skypeu. V tu chvíli tam přišla sestřička asi, nebo lékařka, jestli to byla, to nevím. Informovali je o testování, o tom, že je to povinné, a ta paní řekla, ať přestanou, protože její maminka to nepodstoupila. A ti klidně nahlásí na hygienu tu maminku a ona, že to bude řešit se svým advokátem. Z obsahu toho, co říkala, bylo patrné, že zná rozbory paní doktorky Krajníkové. Tak než budeme mít své vlastní rozbory tady u nás v České republice, tak určitě doporučuji seznámit se s tím, jak to funguje na Slovensku. Vážení a milí, 19. hodina se kvapem blíží, tak já se s vámi loučím a přeji vám krásný víkend a pevné nervy v těchto obtížných časech. Neklesejte na mysli, nedáme se a společně to všechno vyřešíme. Krásný